můžeme. Takže. Dneska je trošku extrémní počasí, ale přece jenom se mě podařilo zprovoznit zapůjčený model Serpent S100, což je vlastně model na elektropohon v měřítku 1:10, pouze zadní náhon, s centrální uloženou baterkou. Model jsem dostal kompletně s regulátorem, který je LRP SXX Stock Spec, motor X12 17,5 a servofutaba S951. Já jsem tam pouze vložil přijímač, svoji baterku, AMB čip a víceméně jsem se rozhodl, že to aspoň trošku projedu, abych zjistil, jestli všechno funguje, jak má. To v nastavení auta je víceméně na koberec, já s ním nic dělat nebudu, proto na asfalt mám třeba příliš dotažený zadní diferenciál, takže musím velice opatrně akcelerovat, aby se mi na tom studeném asfaltu, který má zhruba 10 stupňů, auto nepřetočilo, ale to jsem vyřešil exponenciálama na plynu, což je zhruba 30%. To rychlý servo mě taky moc zatím nevyhovovalo, proto jsem si dal na expořízení zhruba 20% a celkově výchylky snížil, všechno pak upravím podle koberce. Dneska je to vyloženě na opatrnou jízdu, protože i tohle auto má uhlíkovou osu zadní a kdybyste někde nešťastně narazil, tak závod se konat nebude. Takže dneska to tady projedeme jenom v opravdu spartianských podmínkách, poněkud je zima, nicméně uvidíme, jestli to auto s tou opatrností bude řiditelné. Pojedu karoserii Alfa Sofia, je to protoformu, klasika, dvoustovka. No a ještě jedna věc, firma Domanský, která vlastně ten model jezdí na závodech, měla veškerý parametry na regulátoru daný dost na ostro. Já pro dnešní účely i pro svý začátečnický účely jsem nastavil na regulátoru Zero Boost a časování na nulu. To znamená, teď je to, když mám třeba načasovaný motor, ještě jakž tak žiřitelný. Kdybych měl plný výkon, tak se s tím tady vůbec nerozjedu. Takže zkusíme to, no. Tak tady máme první zkušební, podotýkám velmi opatrnou jízdu s podvozkem Serpent S100. Pokud by se mě podařilo povolit ten zadní diferenciál, tak by se auto trošku sklidnilo víc do těch zatáček, myslím tím na výjezdu. Na příjezdu do zatáčky je to v pohodě. Jak jsem již avizoval, motor mám v podstatě, tam jsem se zapomněl původního, nebo toho majitele zeptat, jestli byl časovaný, ale pravděpodobně ano. Nicméně regulátor je opravdu na těch všech stupních na nule. A i tak musím velice opatrně jet hlavně na příté akcelerace. Jakmile už model mám v nějaké rychlosti, tak už cítím, že bych chtěl jet. Ten výkon toho motoru tam je. A věřím tomu, že na koberci, kde samozřejmě ten model je celkově stavěný a vyladěný na koberec, by 100% to bylo krásně řiditelný. Navíc, když já si tam dám z začátku ten Zero Boost, kde ten grip bude 110x větší než tady na tom studeným a teoreticky špinavém asfaltě. Ale pokud to přeženu, vidíte, jdu do smíky. Bez exponenciálu na plynu jsem nebyl schopný se s tím modelem ani rozjet. Nicméně bylo by potřeba, aby ty zatáčky byly takové delší, kde už bych mohl tomu vítnout, jak se říká. Ale tady na té rovince už to mám pod kontrolou. Nejhorší je ten rozjezd z té nějaké nulové rychlosti nebo minimální na nějakou tu standardní. Každopádně jako 17,5 je vhodnou variantou motorickou. A pokud máte takový výkonný regulátor, jakým je Stock Spec, tak máte možnost té 17,5 udělat úplně bez problému 9,5. Takže vidíte, dneska jdu opravdu opatrně, jelikož potřebuji auto zachovat do závodu a je opravdu zapůjčené. Nicméně svezení s opatrností je velmi příjemné a s exponenciálem nemám strach. A myslím, že kdybych tady chvilku takhle kroužil asi hodinku, tak bych si troufl i začít zrychlovat více víc. Ale nebudu to dělat. Je zajímavé, že to auto při nájezdu zatáčky do smyku nejde, ale jedná se jenom o tu akceleraci. Tam prostě ten diferenciál příliš utažený nedělá dobrotu. Ale nebudu do něj zasahovat, protože mi bylo sděleno, že opravdu je auto na koberec vyladěno, tak nemá se do něčeho zasahovat dřív, než to vyzkouším. Vidíte, že se to krásně sklouzne, když dojíždím zatáčku jakoukoliv.
to je krásný, on ten výjezd prostě vydělá problémy, ale to není pod voskem, to je současnými spartianskými podmínkami, takže ještě 2-3 kolečka dáme a auto máme provozněno na sobotní závod Le Mans série, který se pojede v Ostravě 22.10.2011. Příští kolo zajíždíme do depa. Jinak s modelem se dá krásně držet stopa. Osobně nic proti takové pomalé rychlosti nemám, mě se to líbí. A zase jsem se unáhlil. No, výkonu to má až příliš na dnešní počasí. Tak opatrně do depa a